Něco víc? Nechali je předpout? Ano. Ale jo, tohle bylo dobrý. I Honza měl dobrý oblouky. No. Tak teď ten pravej tubus. Vytěndo. Nejenom tady a pak doprava. Dobrý.
To je nádherný. A jestli docela to tam dáváš na to, že jsi jel první jízdu? Můžeme to jednu, když jdu dát tady a můžeme jít dál. Jak budeš štít, ty si jo nejmíň. Hele, hezky jede, dívej. O, hezky. Tam. Já jdu a tam si zruším na záchod. Jo.